Čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 6. dílu naší série Kdo staví lépe. A jak jste možná poznali z názvu, tak tady to je takový zase menší world, kde vám ukážeme, co jsme tady za tu dobu postavili. Tak jak vidíte, tak sedíme přesně tak, jako jsme stáli v první díl, čili když se na něj nakliknete, tak uvidíte přesně tenhle ten pohled. Přesně tady jsme stáli na těchto kamenech, na těchto dvou kostelích a jaký tak by si tady tu naší sérii čtvrtroční zhodnotil? No, 9 z 5. Ok, takže zase za kterou objektivní hodnocení. Ty ale, bude se mi tady po té sérii stejskat. Co tobě? No těž. Tak jo, čili já si pouštím stopky, tuto sérii jsme zakončili dneska, čili to znamená ve středu, 12. srpna, 9.24 a zase v popisku tohoto videa budete mít save ke stažení. Co to zase je? Nic. No to vidím jak nic. Free diamond věci. Tak jo, či zase ještě jenom vyklidím inventár, protože jak jsme minule stavili, tak tady něco mám ještě v něm. Tady ty máš teďka jaký default? Texture pack nebo? No. Jo. Tak jo, a kam chceš jít dřív? K sobě nebo ke mně? Vyber si to. Je to jedno. Jdeme k těbe. Tak jo. Velká cedulky. První vlastně, co jsem dělal, tak bylo, že jsem postavil tady tu lampy a tady tu cestu. Tak si potom. Welcome to Goro 488. Tady jsem si malinko později přidal tady ty podky. Jako designový projekt. Jak bys to zhodnotil? Tady to on. Dali tam vstup, nebo? Může být. A tady mám takový nádvoří, co? Jsi něco, chyba od dvě listy. No, tak dík za opravu. Já jsi zminul, jako jsem dal za ten tečka. Jo, tak dík za opravu. Tady mám takový bazének, tady mám lehátka, slunečník. No, nějaký je celkem hluboký. A v tomhle vedru je to osvěžující ta voda. To jsem, myslel jsem, že jsem ještě přidělal skokánek, ale nakonec jsem ten nápad zavrhnul. Nehodilo by se to sem. Teď jsem si zasadil jungle strom. Jako takový stínítko přírodní. Tady okolo jsem si do rohu postavil dva stromy, ty jsou stavěny ručně teda. Smrky. Tak jo. Tady jsem si na někoho hrál s tím nádvořím, tady mám živý plot, lampy okolo. Tak si můžeme jít dovnitř, ne? Podívat se, jak to vypadá uvnitř. Mm-hmm. Tak jo. Takže tady jsme v první místnosti. Tady jsme si tě díky. A tady jsou různě takový, jak bych to nazval. Tady je prostě taková předsíň, kde je oblečení. Takže to jsou tady všechny druhy oblečení. A je to prostě takový, je to hezky tady všechno prosklený. Tak asi můžeš jít dál. Nebo jestli se co tady chci zeptat tomuhle. Jo. Když jsem nějaký otázky, tak se klidně ptej. Tak to zatím nemám. Tak jo, takže jdeme asi rovnou sem, ať tady to máme, takže tady jsem si udělal takovou kuchyň. Tady je prostě pec, tady je dřez, kohoutek, no teda uzavírač kohoutku, tady je, tady mám zástěru do kuchaře. Tady jsem si udělal kuchyňskou linku, tady je nějaká skříň prostě, třeba na nádobí. Jo. Že asi taky dobrý tady to. Teďka. Tady mám pejska. Jmenuje se Fido. Takže teďka, tady jsme byli, takže půjdeme sem. Je taková menší předsíň plus kinosálek menší. Tady je vlastně ten kinosál. Já jsem si sami kytičku, takhle můžu se koukat na televizi, tady Pinokio zavíjí pavouka. Nějaký asi fantazie, dobrodružný program tady běží. Nevím, co to je asi TV 0. Nebo Markýza, nevím. Tak jo, a tady je rožnice. Tady zatím v těch českách nic není, ale mě něco přidejte, protože jako je jednodušší design, nějak jsem se s tím nepipal. Když můžeme zavřít. Tady je potom kyložnice. Sorry, když tak věš. Já jsem si udělal nějaký kytičky. A se úplně ten samý design, jako je tamhle vedle, prostě každý těch postelí je tady míň. Tam jsou 4 tuším a tady jsou jenom 2.
Jsou tam čtyři, ne? Kolik jich tam je? No, čtyři. Jo, čtyři. Vandové. Tak, takže... Ještě tady je poslední místnost. Tak tu, taková malá. A tady je sociální zařízení. Tak, takže to si myslím, že je z tohohle prvního patra všechno a teďka půjdeme sem a tady je schodiště. Já to prostě taky dám, no, šel nahoru, tady jsem si udělal takový bezpečnostní zábranu, že prostě, ale dá se tady tudy projít, tak když se chcete podívat tady ven. Je tady pěkná krajina. Myslím, že tady to byl pěkný svět, na to, že to byl nějaký náhodný svět tenkrát. Tak, takže tady je takový nějaký pes, ten se jmenuje... jak se vůbec jmenuje taky, ten, to jsem si vzal ty, tak jak se jmenuje? Goro. Tak, jak ví. Takže tady je takhle hezky... Má nějaký jako... A jak to nazvat? Počkej, já vypnu ten dešť. Clear. Tady má prostě nějaký jakový, já nevím jak to nazvat, místečko. Nazvu to místečko. Budu. Tak, takže co pak je to tady? Tady je taky kuchyň pro druhý patro udělaná, zase úplně ten samý design, takže tady je tam kuchyňská linka, nějaká svína nádobí a zástěra pro kuchaře. Proč drží shift? Nevím. Takže šít sem, takže... Kam chceš šít? Vyber si do jaký směrem. Je tady zase takový menší kinosál. Tady běží nějaká, no spíš kinosál, ale je to tam jako hrací. Tady je to taková hrací místnost, tady běží nějaká hra. Prostě jak taková ta stará hra, jak musel prostě chodit tím budištěm a vyhýbat se těm duchům. A měl si takový toho panáčka, jak furt něco kousal. Pac-Man. Jo, tak to jmenoval, jsem se moc teďka spomněl na název. Tady je taková menší chodbička a tady jsme na balkóně. Na balkóně vlastně v zadní straně domu. Tady můžete sledovat třeba tamhle ovce, jak se pase. Poblíž nesčetného množství jezírek. Teď jsme tady zase takový rozdělovací místnosti. Tak kam chceš jít teďka? Tady zase taková menší předsínka před ložnicema. A tady zase úplně ten samý design jako dole. Vlastně i tady dole, když bych se prokopal, tak vidíte, že jsem taky ložnice, takže vlastně tady je dělaný nad sebou. Nebo takto, zase předsínka, kytky. Tady je taky ložnice, zase tam menší, zase se dvěma postele má místa čtyř a v Českách opět nic není. Jsem k něco přidejte. Není třeba noční košily si tam dejte. Tak a už nám tady zbývá poslední místnost, což je, no místnost, tady je zase taková menší chodbička. A tady je vlastně balkon a tady je vidět ten dvůr, tam je ten bazén, kde jsme vlastně začínali. To je vlastně přední část domu, tady to balkon. Mám tady takové dva balkony, jeden do přední, jeden do zadní části. Tak jo, a to je z toho mýho domu všechno, takže teďka se asi můžeme jít podívat k Sekirovi, to on tam vymyslel. Teď zase k tomu budeš povídat? Když já jsem tam teďka povídal? Tak jo. Víš, tak ještě prosím tě počkej, já udělám ještě celkový náhled na ten barák, jak vypadal. Takže tady, tohle je vlastně ten balkon z přední části a tak vlastně vypadá ten můj areál celý. Takhle. Nejtěžší bylo postavit tu střechu, toho jsem měl ta nervy. A zvládnul jsem to za jedno video, celou střechu. Ale to nesčetně schodů, já jsem už úplně kolik jsem použil tady schodů. Máš statistiky, bloky, a kde jsou schody. Třeba 2782 dřev jsem použil, ale já hledám ty schody. Ty jsou kde? Já jsem například položil 2281 kvarců, 2252 dřeva, skladost věda. 1100 a nejméněj. Těch schodů mám 1015. 1015 schodů, většina to našlo na střechu, když nepočítám tam to jedno schodiště a 601 skla. Jsem použil taky, takže tady to je teda ten můj areálek. Tady jsem se ještě v minulý díl udělal takový vývod, jako by se dal říct z té kuchyně z těch pecí. Takový komínek menší. Tak, takže můžeme jít k tobě? Tak nás tam zaveď. Mě i diváky. Já fakt jsem si tady na tu sérii zvykl. Bude mě to chybět.
No, víš. No, tak to je moja cesta. Taký prechod. Mm-hmm. A tu už to ide k domu. Tu sú takto listy a pod nimi sú pumpkiny. Jo, to sú ty svítíc. Pekný, pekný. Ukáže, jak to vypadá přes noc, protože to vypadá fakt pěkně ta cesta. Počkej. Počkej, já říkám potom, tak to zatím nech. Dobre. Tak tu je na recyklaci, sklo, papír, plast. Jo, to je dobře, ty. Co chceš ještě do cedulky, ale už se mi tam nevošli. V pohodě, tak to každý pozná, ty barvy jsou známý. No tak tu je taká chodba. Mhm. No a tu je taká ideálna miestnosť. Jo. Yeah. Stol. Tak na pokecanie a tu mm-hmm. na jedenie. Takto. V konci jídlo tady máš. No. To je pekný. Som si dal. Mhm. Takže nemám kreatívu. No, tak potom tu mám. To by. To vidíš. Mhm. Takže potom kúpeľňa. Počkej, ja dobře. Ti zbytečně nevětráte po odsud. Tak. Tu je umyvadlo. Mhm. Koutek s vodou. Tu je taká vaňa. Co to vyhrál s těmi schodami. Já to vidím. Na konce si vyhrávají tady si to teplá studená voda. Mhm. Odnožíš se, prosím tě. Jo. Tu je záchod a toaleťak. Na konce i tak, jo. Říkaj, jak to udělat, co je to šedivý na okraji? No, to je tlačítko položené na stěnu. Ty, jo. Tak, tu je bazén, to je nejnovšie. Já to, co myslím, dělal v minulém díle, ne, ten bazén. Mhm. Včera. Tu jsou také to lehátka na opalovanie. Jo. A slunečníky. Tu dokonce i stink tady máš, tady, ne? No, aby to tam držalo. Je, to je vzety. No tu je bazén, tu je takto a potom tu už je hlubší. Hlubší. Ale som pretože tak dookola som dal Iron Barry. Jo, tak, pekný, pekný. To je cestička. Jasne. Dobře ty, to tak ti tady pěkně vyšlo k tomu, v rohu přesně. No. Tak. Tom tu je akože zrkadlo ešte. Je tu, jo. Pekne, pekne. Aby som to moju hlavu, ale som nevedel ten príkaz, ako sa to robí. Jasne, tak to je pohode, tak to stačí. Tak tu je v kuchyni telka. Jo. A tu sú recepty. Jo. A tu umývadlo. Mhm. Riadne umytie. Jo. Čistka. Takto. Pece. Jasne. Na to je ďalšie kloš. Čo, dokonce i koš? To je takový ten smíšaný odpad, ne? No. Tak, potom by som asi šiel tu. To mm-hmm. je taká obývacia miestnosť. Sadne. No. Kavička všade. Kavička. Potom tu je televízor. Další? No. Okay. Som sa trápil s tým, že by mi tam zase vyšiel ten rovnaký obraz ako tam. Mm. Je to koberce, tu sú ešte. No ja. Kúkam, kúkam. Na sebe. Jasne. No tu je gaming. Mikrofón dokonca. No, alebo joystick. No. Keď už tu pokladá tlačítka na to, no, tak by bola aj myš. No. Potom toto som robil. Čo, dobre ty. Pekný. No a tu. Fú, to je dobré. To se mi líbí. Tak, tu je taká manželská. Mhm. Vidím. Nějaké věci, truhy a tak. Jo. To, tam jsou tak hore skla. A jo. Bolo vidět. Jasně. A potom tu je děcka. Takže tu děvča. Růžové ty květky. Mhm. Pink. Tam jsou modré. Jo, vidím, vidím. Taky ty jo. No a ona má hlavne viac miesta, klasika. No. A posledné tu je taký sklad, ktorý je trošku krivý, ale to je jedno.
Jo, dobrý, to máš tady. Takhle enchanting dokonce. No. Já si tchále zkusím enchantnout krumpáč, jestli budu mít štěstí. Káš, zkusíme nějakou pěknou třicítku. Fortune 3. Zekir, do hardcoreu. Taky ukáž. Dobře, ty nebojí se sem. Ty vlastně kolečko. To dostat do hardcoreu, co? Vyzkoušám je. Dostat do... Chceš ten meč, nebo ho můžu dát do inventáře? To máš vyhodit, aha. Tak jo. Nebo Fortune 2. Ty jo. Teďka máme štěstí a potom dostaneme efektivitu 2. V hardcoreu. No tak to nejde. 30, keď dáš. Dobře, tak efficiency 3, no. 4. No, dostal jsem jednou trojku. Tak jo. Tak a to bylo asi všetko. Tak to, když se na to pozvím. To je dost velké. To jo, to máš opět velký, velký. Kašek svítí ta cesta přes noc. Jo. Pojďte se, jak mu to pěkně svítí ty a ty dyně pod tím, pod těma listama vypadají fakt pěkně. Fakt pěkný máš. Tak, tak když se podíváme, tak je hezky vidět dovnitř, do interiéru. No, tak obletím, abyste se na to mohli podívat, na ten jeho Body Areal. Fakt velký to má. Ty jo, tak jo, pěkný, pěkný. Tak ještě něco bych k tomuhle domečku řekl. Já. Tak jo. Když si dáš, tak prosím tě zase den. Díky. Tak jo, tak. Já nevím, z tohoto světa už asi nic, ne? Takže no, asi... Takže jestli to budete moci play, protože říkám do popisku, vydávám, dám odkaz na stažení tohoto světa, že se to budete moc podívat. Podívat se tady po těch stavbách podle vašeho. Pojď se pozdět do tohoto domu. O, bohu ty. Já tu... Kolik kde jsi? Kde? Jo tu. Jeden, dva vylezli, tři, čtyři, ty vole. Ty vole, grupu party. No nesnad, tam je ale snít, prosím tě v tom. Co dává kovář? Co dává? Na šestém rádu, co chain helmu? Počkej, já ho jdem obchodovat, co dá potom. Teďka někdo nemůžeš, ty obchoduješ. No ale neklikaj na něho. Ještě. Obám přemýšlet, potom ti nedá další věc, když na něho klikat budeš. Už dává? Ještě ne, ho nechám. Dáš do koho hodinu a jdeš. Da kde? A, Diamond Sekera za 11. Kaž? Diamond Sekera. Když jsi obchodoval Chain Helmu. Je? No. Co se něco děje? O, tak si ty ještě lepší. No, pozor, jak jsem. O, vyzkoušel jsem, mi dát celou zbroj. OK. Jak to je, všichni tam koukaj. Pojď si do sebe. Ovada. Dobrý, to čumíš, vole. Jo, to... Nedostal na nos. Bodky už si dostal? Tak počkej, jak já ti hodím tu helmu, schválně si dělá celý. Chytej. Dávaj. Jsem debil. Jsi to vyhodil. Ještě nejde. A daj mi dač dobré. Hej, však daj mi... Už jsem dvakrát je chodil s tím blokem. Tyjo, za tři emeraldy, flint and steel, tady jeden. A na co to je? Si vyrobíš? Tak já neříkám, že jdu kupovat, já to jenom říkám, že jsem ho třeba našel. Už dává? Ne, už jsem dvakrát s ním byl, už třetíkrát jsem bodky vyobchodoval a stalo nic. Teraz když nic nedám, teď já zabijem. Z 18 diamond chest plate. Kaž? Ty jo, jo. Tak pojď to ukončíme, už ho necháme ho. Ty jo, jak se dostal nahoru. Kdo? Tady v kostele. Já nevěděl, že umí jít po žebříku. Ani já. Ty to... Ale je tam, viď. Tady je? A ani kostelník to není, počkej.
Aha. On leze, fakt, že jo? Počkej, podívej, co to dává. Podívej, co dává. Počkej. Hovadina. Ale tam je další nahoře v druhém kostele. Teď jsem co tam viděl to za bok. Ty retarder. Počkej, jak já si bojá, co ještě půjde. No. Slezu pěkně. A tam jsem viděl dalšího, tam je za oknem další. V druhém kostele potom. Počkej, si bojá, jestli ještě nějak, nikdo není nahoře. Úplně. Když jste dostali do prvního patra, tak počne až nahoru. Ne, nejsou. Co ten nabízí? Oh. Pojď se na něj. Já na něj můžu. Aha, za 3 emeraldy nožnice. To je nevýhodné. No dobré. Tak to ukončíme? Tak zase na ty šutry? Počkej, já se vám směru, dobré. Tak jo, děkujeme, to teda pradešek ukončíme, děkujeme za shlídnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud to nezapomeňte obhodnotit, doufám, že se vám tady ta série líbila, tyjo. Mně se líbila, jsem tady tu sérii měl rád, tak kdo staví lépe. Byla to pěkná odpočinková série. A určitě místo ní zase vymyslíme náhradu jako místo parkour mapy třeba, jsme vymysleli ten hardcore. Tak zase místo toho určitě vymyslíme nějakou náhradu. Tak já se s vámi teda pradešek učíme, ještě jednou vám děkujeme za shlídnutí a... Zase někdy. Ahoj. Čus.